Račte, pane továrníku. Milý fáno, kostky jsou vrženy. Teď překročím Rubikon. Ještě tu krosnu. Jen aby všecko dobře dopadlo. Berete na sebe těžký úkol, pane továrníku. Ale nápad je to přímo geniální. Musíme mít jistotu, milý hochu. Než učiním tak důležitý krok, potřebuji vědět, koho si beru a za jakých podmínek. Chci mít ženu inteligentní a ušlechtilou. V žádném případě bych nesnesl povrchní fiflenu, ke které by její otec přihodil do svoje starožitnictví. Počkám na vás ve vsi, jak se ráčil nařídit, pane továrníku. Ano, ale hlavní věc, pamatuj, trošet jazyk, rozumím. Jinak je všechno ztraceno. Hodně štěstí, pane továrníku. Stojí štěstí na rozcestí a ptáce, kam má jít, koho má potěšit. Klobouk smeknu, pak mu řeknu, ať přijde taky k nám, protože nechci být věčně sám. Když tě něco zarmoutí, nezvládej ruce v klín, však potěší tě o pouti, vždy zlatý Antonín. Ta dívka, jejíž srdce nemá, co chce mít, ať jde se k němu u studánky pomodlit. Ty, můj svatý Antoníčku, když tě pěkně poprosím, můj svatý Antoníčku, že si chlapce vyprosím. Vždyť já to vím, že ruku tolik štědrou máš, že se za milence přimlouváš. Ty, můj svatý Antoníčku, ty každému štěstí dáš. Vyber si, čím mám zhynout, bestie zrádná! Zničila si moji lásku i můj cit! Děláš mi ve skleníku scény a sama se táháš s tím svým vandrákem! Ferdíku, co tě to popadlo? Co pak mě nepoznáváš? Já jsem přece gladiola. Odkdy pak nosej, komte si takovýhle sukně? Oslepnul si snad vzteky, že nevidíš, kdo je v té sukni? Tak si sáhni. To jste vy, komteso. To se mi ulevilo. Blíží se bouřka, dámy. A je, mlynářka Kuličková táhne do boje. Chudák pan baron. Ach bože, to nám ten den pěkně začíná. Býval jsem jako kluk, ohromný hromotluk, urostlý jako jedle. Volky jsem proháněl, k zoufalství doháněl, ale teď už jsem vedle. Život mě ubrousil řádně hrany, po dlouhý cestě jsem uťapaný. Už na nic nečekám, vím, že svůj příděl mám na dobro vyčerpaný. Když člověk přichází do let, všechno ho začíná bolet. Už se ti mládenče nohy třesou, už tě na rozhlednu nedonesou. Spatřím-li děvčátko v nadne, kámen mi ze srdce spadne, hned se mi navrátí na 100% ztracený temperament. Kdo vás sem pustil, osoba? Snad si nemyslíte, barone, že budu čekat na vantrok.